Já vás zdravím u mýho nového, videa a dnes to budeme natáčet všechny grafity, co najdem. Takže tady máte nějaký chip. Takže sana. Dáme si to tam. Je tady. A to je nuda. Tak fajn. Takže uvidíme se u ráje grafitu. Který víme, kde je. Takže čus. A já to stopnu. A ahoj. Takže jsem zpátky. A tady můžete vidět první grafit z ráje těch sprayařů. Nevím, jestli to má být 6 nebo G. Větečky, jdeme dál. Graffiti. Tak. Můžete vidět nějaký guy. Jdeme dál. Jdeme zrovna. Tamhle můžete vidět. Nevím co. Tamhle. A různě. Jdeme dál. Jdeme dál. Dobře. Tady máme nějaký. Nevím, co to je. Nějaký. Ok, teď to tak. Xeres nějaký. Blablabla tam. Druhé ještě nějaký máme. Ano, takže tady máme. Mar, není něco, já to nepřečtu. Zajímavé. Pěkný, no. Takže, jdeme ze závěru. Jdeme dál, teďka si dáme ještě. Se podíváme na něco. Co to je za díru? Nějaká díra. Jdeme dál. Tamhle. Něco mělo být. Jdeme dál. Tady máme guy. Je tu něco? Nechceš taky na mě říct něco do videa? Řekni něco do videa. Dobře. Tak to je jeho slovo do našeho videa. Jak to tak vypadá? To asi bude konec. Ta videa, protože nikde další grafity nevím. Jo, tady je jeden. Takže tohle je konec tohle videa. Loučím se s váma a šus.